pojďme společně zatleskat a také předat dárky dvěma bývalým skvělým hráčům a funkcionářům plzeňské Viktorky, kteří slaví životní jubilea. Pan Václav Kořínek oslavil tento pátek 70. narozeniny, pan Jaroslav Koželuk pak v pondělí oslaví 75. narozeniny. Celý klub jim samozřejmě přeje všechno nejlepší. Gratulovat přichází oba kapitáni, jak Tomáš Jok, tak i samozřejmě Kuba Brabec, moc vám za to děkujeme a vás všechny poprosím ještě o jeden, ale pořádný potlesk. Tohle jsou plzeňské legendy, pan Václav Kořínek a Jaroslav Koželuk. Thank you.
301 diváků, 8301 Viktoriánů.